Dámy a pánové, vážení hosté, je mi líto, ale dnešní Akademie střední školy oděvní a služeb Bizovice se dostala do samého konce. Mně osobně je teda velmi líto, jak ta hodina strašně rychle utekla a už teď se těším na další rok. A bylo nám potěšením, že i vy jste se stali součástí našeho klubu. Klubu milého diváka. A svou přítomností se přidali k nám. Zatleskejte si, děkujeme. Moderátor dnešního večera Pavel Valsa. A vám všem přeji krásný zbytek večera.